Čus, já zaši videa a dneska tady máme další VR-kový video a dneska se koukneme na hru Shooty Fruity VR, což je taková hra, ve které budeme muset obsluhovat v nějaký sámošce a zároveň na nás bude útočit trošičku naštvaný ovoce, který bude prostě chtít utéct a nějak nám to celý zničit. No prostě budeme muset zabíjet nějakýma zbraněma a tak nějak podobně. Nicméně doufám, že se vám bude velký líbit, nezapomeňte hodit like, kdyby bylo řekněme 300 lajků, bylo by to vážně super a my se jdeme do toho dál. OK, jsme teda ve hře a máme teda dát T-čko pro start, já nevím, co je T-čko, poprvé, jestli bude tohleto, jo, to je tak, nice, to je T-čko. OK, Shooty Fruity. Jsem na to docela dost zvědavý, abych se teda přiznal, protože nedokážu si představit, že bych normálně obsluhoval zákazníky a zároveň, že bych u toho musel střílet. Oh. OK. My name is Esther and I'll be guiding you through your new job. Super, díky. In the staff room, you will find a vending machine where you can purchase and upgrade the latest in anti-fruit weaponry. Ooh. A staff notice board to check work related and other statistics and an arcade cabinet to compare your performance against other employees. Use the locker to pick your work shift or test weapons and use the option settings to adjust your work day for increased efficiency. Okay. Take a look at the instructions on the table in front of you. Then feel free to explore the staff room. When you are ready, head to the locker and place your shift card in the slot provided. Okay. Start work. Fine. Here's where you choose your job. Jo. No, dobře, máme tady teda nějaký instruktážní manuál a tím můžeme zvedat, jasný, release to můžeme pustit, hide area, looking, jasně teleport, return back, jasný. K čemu je to? Visit locker to do some work and try out some weapons, jasně, tím si můžeme vyzkoušet nějaký zbraně a zároveň hrát konečně teda. Tady v tomhle tom můžeme potom nakupovat nějaký zbraně prej. Arcade machines to view leaderboards, je to, tam jsou nějaký jakoby, jaže, já jsem se teďko fláknu do hlavy, sakra, to jsem neměl. Tamhle bychom teda měli mít nějaký ty jakoby statistiky a nějaký statistiky, no to je jedno, hele, tamhle se pou portnem a OK. Choose a job card, jasný, a don't forget to calibrate your gun rack, jasně, no, kašlem. Dej mi to, strč to tam a jdeme hrát. Guns, tady si můžeme vybrat potom, jakoby, aby jsme... Halo, můžu to změnit, okej, okay, tady si můžeme vybrat zbraně, jaký si teda vezmeme asi sebou, nebo já nevím. To takhle asi jako nechám, moji tady ty zbraně asi budou takhle jakoby po tom pověšení, no tyjo, nicméně jdeme na to, jdeme si konečně, aha, tak si můžeme vytestovat. Oh, já chci, počkat, já chtěl brokovnici, jak to mám, what? Jak to mám sebrat, hej, počkat, jak si brokovnice, až tady bude. Díky, hej, to, ty zbraně vypadají luxusně, ty kráso. Okej. Okay. No dobře, tak tady jsme si teda vyzkoušeli nějaký ty... Jo, takhle. Ono si to může snížit takhle, jo. Hej, to je hustý. No, nicméně, tady jsme si teda... vyzkoušeli... jak vlastně tady můžeme hrát něco. Oh. Dobře. Co teď? Mě by tak jako nějak zajímalo. Jo, já to musím udělat, aha. OK. A, konečně!
První mise, já furt jsem se tady nevěděl, jak mám se dostat do té první mise, lidi. Jsem rád za to, jsem prostě nevěděl a jdeme se do toho konečně dát. Ta hudba u toho. Boha. OK. A... Wow. Jasný, takže prostě máme tady normální obchodák a máme prostě normálně skenovat zboží, prostě jaký ty čárový kódy, že jo? Počkat, hej! What? Já si chci dát blíž k sobě, protože to neukážu přečíst, co to je rozmazaný lidi, to je úplně zvláštní. Place on the shifter the better... Jo, jasně, place on power up, scan 20 growth, tady ty mám nějaký challenge tady potom jsou a na druhé stránce tady momentálně nic není. OK. Touch to start. Jdeme na to. Nazdar. Vem si to. Je, počkej. Pistolka, díky. Vem si to. Jo, jasně. Oni mi říkají, že když budu skenovat víc věcí. A jaj lidi. Oni říkají. Oni říkají, že prej momentálně se nějaký ovoce tady momentálně chce zbouřit, nebo což je to, tamhle nějaký ovoce. Dobrý. Zabil jsem ovoce, novákou, nevím, co to bylo, nějaký rajče, nebo co to bylo, bylo to zelený, tak to ovoce asi nebude, ale tady, oha, to je... Jabko, omg. Váš, že tady po mně budou běhat jabka? To si děláte ze mě srandu, ne? Dobře, tak už tím pádem víme, o čem ta hra je, jo, musíme se ubránit napadajícímu ovoci, který prostě nechce být prodaný. OK, pojď sem. Vypadni. Dobrý, ovoce. Je. Mě se zničila tady zbraň, jo. Jen tak pro info. OK, hoši. Jejda. Ne, zbraň. Nebudeš tady na mě neutočit. OK. Ježišmarja. Vajíčka musím rychle naskenovat, boha. Já ty si sem, že musím tady dělat takhle víc věcí najednou. Ježíš Maria, mě se teďko vyhodila zbraň z toho. Oh my god, brokovnice. Ne! Ne! Počkej, ne! Neutíkej! Halo? Nazdar. Brokovnice byla lepší. OK, jdeme skenovat. Počkej, co to je, nejde to? Nice! Mám mod na ty, na víc nábojů, krása. Oh! Skenujem, rychle! Tamhle jsou! Dělej, makej, dobrý, pohoda. Ježiš, mě se rozbila brokovnice! Ne, já chci brokovku, hej, pojď sem. Krása. Ježiš, kaktus, kdo si tady kupuje kaktus, bože můj? To si děláte srandu. Pojď. Krása, hele, vajíčka. Hej, já vyhrál. Wow. Nice. Wow. A já mám dokonce tři hvězdy, super lidi. Krása, počkej, já to skipnu. A return to staff room, super. To nice, hej, tohle se mi líbí, shooty fruity, krása, budeme útočit tady proti prostě, nebo útočí na nás spíš ovoce a jo, je to super. OK, co tady teda máme? With the exception of Hal Dixon, would all staff members please give nějaký blbosti, Hal, please nevím, blbosti nebudem řešit. Co tady máme? Teď si můžeme kupovat zbraně, koukám. To je docela super, že si tady můžete kupovat takhle zbraně. Já mám momentálně 7200. Tam můžu mít granáty. Můžu se portnout zpátky, co to tady je? Dejte svoje, to nevím, nějaký blbosti, OK. Jdeme tím pádem asi do další šichty.
A jdeme to rovnou zkusit, jdeme se na to kouknout. Potřebujeme nabrat víc peněz, aby jsme právě si mohli vynuknout další zbraně a měli prostě potom lepší arzenál, bylo to daleko lepší, takže doufám, že to bude fajn. Ok, jsme tady zpátky. Dobrý den. Startujem. A nic to nenechám vytisknout, kašlu na to. Dobrý. Díky za pistolku. Ajaj, už to tamhle jede. Co to na nás útočí tentokrát, by mě docela zajímalo. To je nějaký máslo třeba, ne, to není ovoce, samozřejmě. Krása, tady to tamhle pouštíme dál, krása. Ježišmarja, jahoda, OK. Jdeme dál. Úplně na pohodu, já si tady teď obsluhuju, krása. To mě baví takhle, prostě já budu normálně asi pracovat v obchodňáku lidi, mě to baví. Ale nevím, jestli by mě bavilo do toho ještě takhle střílet po nějaké chyby. Jabko, boha můj. Hele, bonus. Ježišmarja. Ne! Sakra. Nice, ok, je. Yeah. Tak pojď. Tady obsloužíme lidi, ok. Dej mi pistoli, boha. OK. Obsloužím, já vím, že tam, nebojte lidi. Vezmeme si pistolku, ne. Dobroš. Hele, jahoda. Brokovnice. Rychle, brokovnice, ne! Já chci nějaký do druhý ruky. Dobroš. Tamhle jsou v dálce. Krása. Nice. Pokračujem dál, musím obsluhovat, hej. Ne, vypadni. Bonus. Ne. Brokovnice. A dobrý. Pojď. Ne. Pojď. Krása. Pojďme. Obsluhujem. Dobrá, ale kaktus, zase kaktusy, boha. Tady já nedostřelím tou brokovnici, já jsem kokos. Dobráš, je, yeah. Bonus. Co je tohle lidi? Fén, kdo se tady kupuje fén, bože. Zemnete. Zhebni, dobrý, krása. Tak pojďte. Je, yeah. Ne, bože. Dobrý, počkej, tamhle jahoda. Já chci tu jahodu zabít. Bože, tak ne, no. No dobrý, máme teda všechny, zase ty challenge, to je super, lidi. Krása. Skip a... Ne, já jsem dal try again, boha. To jsem nechtěl. Fajn, jsme zase tady. A nevím, jaký blbosti mi tady říkají, nicméně, my tady teda máme konečně 17 000. Takže já si jdu koupit, počkej, 914, jo, takže 914, poprosím. No, to bych chtěl, prosím. OK. Nice. Krása. Lidi, máme novou zbraň, krása. A tady to stojí 17, to je nějaký revolver. A tady za 5000, kolik mám? Ještě 5000, takže granátky si koupíme za 1,28. 1,28, OK. Krása. Takže, fajn, jdeme si to vyzkoušet. Dáme si tuhle tu misi a vezmeme si tohle. A tohle, počkej, granáty si dáme sem. Vyzkoušíme si to, schválně, já jsem zvědavej. Můžu to dát veš? Jo, díky moc.
A je to tady. Ty krásno lidi. Moje oblíbená zbraň. Jdem si to vyzkoušet, já jsem na to zvědavej. No jdeme na to. Hele, dneska jsme za tmy, jo? Dobrá. Já jsem teda ready. Načtu start, teď to máme trošičku vejš, abych se přiznal. Ale nevadí. Krása. Zatím pohoda, zatím nemusíme nic řešit, já tady budu momentálně teďko obsluhovat. Akár zvláštní, že tolik věcí si lidi objednávají, když je takhle večer, jo, jako takováhle noc. Ajaj. Nazar! Pomeranč, ne? Hej! No, nice. Krása. Krása, sakra, když to není moc dobrý. Nice, dobrý. Pokračujem dál. Je, já jsem tu věc zničil. Já jsem zničil tady. Tohle to, bože. OK, power up. Ajaj. Nice. Aha, no protože to, co zničím, tak to musím zaplatit, to je fakt super, jako. Dobroš. Tady jsem si vzal novou zbraň teďko momentálně, hele. Dobroš, dělej, skenuj. Ne, mě se rozbila zbraň, dobrý, pohoda. Zatím cajk, hele, tady máme už nějaký vylepšení zbraně, že se vezmu brokovnici. A počkáme si, zatím se mi teda daří úplně v pohodě. Power up. Oh. Dobrý longshoty tady, ty kráso. Máme challenge prej nějakou, hotovou. Zhebněte, pohoda. Je! Yeah. Tak pojď. Krása. Tyjo, ty zbraně jsou dobrý. Oh my god. Pokračujem dál. Jej, dal jsem druhou challenge, super. Tak pojďte, ale jahůdka nebo malina, co to bylo. Dobroš. Je. Zbraň. Dovolím mi to ničej tady. Chujové. Jako chápu, že teda ovoce nechce být prodáváno, jo. Ale tak jako nemusí mi to tady ničit za to, jo. Já to nemůžu. Nemůžu za to, že by to tady prostě... Že vás tady nabízejí. Já vás nenabízím, boha. Nice. Tak pojď. Ježišmarja! Objednávej! Tak pojď, další! Ne, já nic nevidím přes ty číslo, boha! Dobrý. Je, granátek. Ten se mohl použít teďko. Nevadí. Co se dá dělat? Hele, jedna sekunda. Máme hotovo. Krása! Ukázal jsem teda celý zelený, abych se přiznal. OK. Nice, máme teda obě dvě challenge, všechny tři challenge, sorry, ne obě dvě, ale return to staff room, super. OK, lidi, tohle už bude vážně všechno z tohohle videjka, já doufám, že se vám tato ukázka z této hry líbila, pokud jo, určitě like a my se uvidíme někdy příště u další VR-kový hry. Tak jo, čus.